Před kamerou klubové televize, útočník motoru Radek Prokeš. Radku, jak se ti dneska hrálo? Jak se mi hrálo, ta první třetině jsme se moc do hry nedostávali, jako lajna moc jsme toho neměli. Ta druhá třetina z pohledu nás byla jakoby lepší, dostávali jsme se víc k ním do pásma, měli jsme nějaký šance, pak jsme tam domlátili jeden gól. No a pak je škoda, že jsme nevyhráli třetí třetinu, protože tam se ten zápas zlomil, ale je to pořád příprava. To hlavní začne za týden a doufám, že jsme dobře připraveni na to. Ty jsi dneska dal první gol v přípravě, předtím jsi měl 6 asistencí. Nebál ses, že ti trošku zvlhnul střelecký prach? No, snažil jsem se na to nemyslet, ale jo, jako měl jsem to trošku v té hlavě a jsem rád, že ten gol přišel. Ale teď přece jenom to není důležitý. Teď se o nic nehraje, když to takhle řeknu. Pořád se připravujeme, to je víceméně trénink než zápas a to hlavní přijde za týden. Těšíme se na to. Dneska jste vlastně získali regionální pohár, co to znamená? Co to znamená? Je to něco navíc trošku, ale ten hlavní pohár teprve bude a musíme se dostat do baráže. No. Takže pohár bude? Pohár, doufejme, že bude. Díky, ať se daří. Děkuju.